Jablonce nad Nisou. Příští zastávka Turnov. Vážení cestující, z důvodu rozsáhlé výlukové činnosti na hlavním železničním koridoru mezi Chocní a Českou Třebovou se od 6. dubna letošního roku výrazně mění jízdní řády dálkových vlaků z Prahy na severní i jižní Moravu. Proto doporučujeme, abyste pro své cesty do Brna a dále na jižní Moravu použili spojení přes železniční stanici Kolín. Věnujte rovněž pozornost změnám časových poloh vlaků ve směru Olomouc, přestupu v železniční stanici Pardubice. Více informací získáte na naší zákaznické lince nebo webu www.arivas.cz.